Dneska si jdeme zahrát random generátor aut v GTA 5 se společně s Radim. Vítej. Ahoj, ahoj, ahoj. A doufám, že se těšíš. Budeme si vybírat jedno z těchto 6 aut. Já už tady mám připravenou generovací stránku. Defaultně tam je ukázaný to číslo 3, to je to, s čím se mi to jakoby našlo. A my si jdeme vygenerovat auto. Tohle je jednička, dvojka, trojka, čtyřka, pětka, šestka. Je nám to všem jasný. Rady, chceš začínat nebo mám začít já? Začni ty. Tohle jsou drahý auta, protože tady máme od 1 800 000 do 3 465 000, což je celkem slušný. Tak jo, jdu losovat, jo? Mhm. Takže, generovat. Kdo řekl, že se bude první? Ty? Já? Tím pádem jsem dostal 4. Je to Grotti Furia, což je poměrně dobrý auto. Už jsem ho zažil i v nějakých skill testech a není vůbec zlý, takže já se ho kupuju. Dávám se ho do garáže, ale teď ještě záleží, jaký auto si bereš ty, Rady. Takže, já to znova najdu, abych to viděl a sdílel jsem radost anebo smutek s tebou. Jseš Rady na generování? Jo, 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 pojď. Bum, 6. To není vůbec špatný. Progen Emerus. Tady ono se tady dalo blbě prohrát. Tady maximálně, když bys dostal ten Anis Euros, tak bys podle mě byl znevýhodněný. Ty si myslím, že máš možná i o něco rychlejší auto. Máme oba dva auto ze stejného updateu. Pojďme si je objednat a hned k nám přijdou, tak se na ně podíváme. Tak jo, Rady, mě to auto už dorazilo. Pojďme se na něj podívat. Tohle je naše Furie. Nevím, co by to mělo být. Jste jako ta nová Honda NSX, i když ten předek nevypadá jako... Ten zadek vypadá jako Honda NSX, ale ten předek, nevím, co v tom vidím. Takový jako... takový míchanec několika aut. Každopádně vzal jsem to v té růžový, který tam byl jako vyfocený. Má to výkon. Má to výkon, rozhodně. Jo, to pojede. To pojede, ale počkáme ještě na Radyho, kterýho auto tady snad bude každou chvíli, abychom zjistili, který z nich bude lepší. Už je tady. Ukáž ho, ty dveře. Tak to není Honda NSX. To bude nějaký Koenigsegg nebo něco takového, protože takovýhle dveře jsou vždycky v Koenigseggu. Super nonsense ty dveře. To je dobrý právě. Jaký to máš ty dveře? Průhledný, hele. No a jak se otevírají? Normálně. OK, Senna. To vypadá jako, že Senna. Hodně cool. Dobrý, no tak jo, trefíš ke LSCčku, doufám, že jo. Já to mám danou navigaci, to půl míle. Můžeš vyrazit. To mé auto hrabe, jo, trošičku. Tak jeď, tak jeď. A já, že bych chtěl rychlejší akceleraci. Tady jsem měl zatočit, to nevadí. Já bych se tím vůbec nestresoval. Ty krásu, to jede fakt dobře. To není vůbec špatný. Jakoby, je to lepší, než mít nějaký SUVčka, lepší reakce. Rozhodně. Ale to má extrémní zrychlení, jako extrémní. Já stále auto pamatuju fakt z nějakých skill testů, který jsme hráli. Nebylo to vůbec špatný. Má to dobrý brzdy a dobrý zrychlení, což je to, co se vám na skill testech většinou hodí. Pojďme se ale podívat, jakým způsobem se dá vylepšit. Takže, brzdy, závodní. O tom se vůbec nebavíme. Nárazník, přední, jasně, tady můžeme dávat různý splittery. Dáme agresivní, uděláme z toho agresivitu. Dá bych ten decentnější. Ty prostě. To má fakt hezké výfuky. Carbon Street Splitter vypadá jako dobře. Tady můžeme dát prostě taky trošku víc agresivní nárazník. Dal bych tam GTčko i difuzor asi, ten vypadá hezky. To je takový jako decentní, no nebo už ten ne, ten je decentní. GTčkovej difuzér je recentní, dáme ho v karbonu. Je to v kleretusce to nejvíc tak, brutální, kamaráde, ale... Tak kamaráde, tak já nevím, já si myslím, že už jsem to vyhrál teda, jo. Já si srandu? Jako proč? Jo, jenom stylově, kámo, už jsem to vyhrál, to je. Jako, co jsi tam dal tak dobrýho? Jo, to livery tady je fakt jako krásný. Tohle se mi nelíbí. Motor, já můžu změnit engine block? Jasný, chápu. Aha, on je defaultně růžový, já takhle se můžu... To je hustý engine tune, jestli to chceme maximální. Chceme to prostě letělo. Výfuky! Já se můžu dát centrální výfuk nahoru? Dvojtej centrální výfuk nahoru. Ale proč bys to chtěl? Já to chci.
titanovej centrální výfuk nahoru. Má tvé auto výfuk nahoru? Ne. A jo. Moje ho má. Kdo se chtěl zeptat? Dobře. Můžeš se mi zeptat? Dobře, ne. Ne, klidně se mi zeptej, Ne, nechci se ptát. Tak klidně se zeptej, já ti to řeknu. OK, dáme si karbonovou. Zkusíme si dávat offroad, nebo radši ne? Jako, jestli si máš dát offroadový kola? Jo. To by se počítalo jako podvádění. Just saying. Dobře. OK. Já tady mám různý závodní polepy, ale nejsou asi teda tak dobrý, jako to, co mi popisuješ. Takhle, mně se aspoň líbí, prostě mi to připomíná, takže nějaký Need for Speed to je, ale tohle tam bylo. Takže to je možná jako, že se to líbí tobě, ale třeba to vůbec jako není hezký. Chápu to správně. Kámo, já jsem největší stylař. Podle mě stylově jsem ještě neprohrál ani jednou. No, tak s tím nemůžu zase úplně souhlasit. S tím jako nemůžu souhlasit. Dobře, kamaráde. Ty kráso, no tak tohle. Já se na té počkám. Tohle je ono. Tak já, kámo, tak ty vůbec nevíš. Ty vůbec nevíš, podle co mě jsem tady ty vytvořil. Vůbec nevíš, ne, ty, kámo, tak ty vůbec nevíš, co já jsem tady vytvořil. Jakože teď jsi úplně ztracený. Nebo tam dáme. Jako. Podle mě budeš zmatený. Proč bych byl zmatený? Moment. No, podle mě budeš zmatený z toho, jak dobrý auto jsem udělal. Opět si budu říkat, ty kráso. A budeš se mi ptát Honzo. Jak jsi udělal tohle auto prostě? A já ti budu říkat, jsi zmatený, co? Mhm. Okej, dám to úplně na zem, takže já si jdeme. Já nasvítím svoje auto, aby to vypadalo víc cool, moment. Nedělej to, neříkej mi, že si dáváš prostě jako neony. Ne, nedávám. Já jsem udělal decentní, okej? Okay? Tohle to bude spíš o tom výkonu, že zjistíme, jakým způsobem to jede. Ale, okej. Okay. Jsi zmatený. Tvoje je docela jako... Jsi zmatený, Rady, že jo? Řekl bych Barbie movie. Kámo, podívej se. Inspired. Ne, podívej se, kámo. Vidíš tu tmavě růžovo-fialovou, ten fade, no, do kterého to vzadu jde? To je extrém, co? OK, ale jakoby extrém. Ty máš karbonovou střechu, ale nic jiného nemáš. Jo, máš. Jo. To je extrém. To je v podstatě moje barva, co jsem měl na GTčku tady tam vzadu. Že jo? Jo. Je to strašně podobný tomu, no. To je vlastně hodně podobný. To je hustý. To je jako... Tak je to podle světla, že když se, jak se na to koukneš, jo, je to hezký, ale to moje mi přijde lepší teda. Jako musím říct, že ten tvůj závodní polep se na to hodí. Je to takový jako tuningářský, ale tady na tom autě to je prostě závodní. Jo, jsou auta, na kterých to je prostě tuningářský, a jsou auta, na kterých to je závodní. A tohle jedno z nich. Ale prostě sorry, moje dveře, jako promiň. Ale jakoby v kůlovosti. Jo, dobře, máš, to je větší styl, to máš pravdu, jako to já ti neberu. Jako tohle je za mě prostě to, když vidíš, tak víš prostě, jako koukneš se a vidíš. Dobře. Jo? No dobrý, tak kam chci závodit? Jdeme dát první klasický letiště, aby jsme zjistili, jako, jak to jede. Můžem. Dávám si navigaci na letadlo, jestli jsi ready, tak... Moment. Na letadlo, jo, přímo. Jo, přímo na to letadlo. Až dopadne fléra, jedem. OK. Je. Teď. Ty krásné výfuky nahoře. OK. Mě to strašně hrabe. Krásné, strašně rychlý. Jako? Ty máš podle mě větší top speed, mě přijde, že mám lepší akceleraci. To 100%. Že jako vystřelím. Ale ty mi ujíždíš pak prostě. To je strašně rychlý. Máme, dlouho jsme neměli takhle rychlý auto jako to v tomhle tom testu jako náhodného generátoru. A hlavně ty auta sedí, že nelítají po, jako po té silnici, jak přesně? Už to myslím. Aj. Mě se nenačetly textury. Jo, jasně. Určitě si nenačetly textury, že jo, to je jasné. Jo, fakt, kámo. Jo, jasně. Já to hraju na low, ty jsi mi říkal, jo, že to hraju na low. Jo. Já to hraju na plný detaily, protože Tomáš říkal, že když prostě nehraješ GTAčko na plný detaily, takže nejseš gamer. Děkuju. Přišel mi kávový servis. Kávový servis. No, Rady, nevím, kde seš ty? Já jsem vyletěl z dráhy. Yeah. To nevadí. To je vždycky jenom ta první disciplína. Ještě nás čeká jako drag race. Tak, jak se mám dostat nahoru teďka?
No, já teď, to musím obět celý. Teď už to můžeš obět jakýmkoliv způsobem. Já na tebe počkám na začátku runway, aby jsme zjistili, který z našich aut je rychlejší na rovence. A mám trochu strach, že to bude to tvoje. Jseš připravený, Rady? Jo, jsem ready, pojď. Tak jo, jak to dopadne, jedem. Jedu. Tak to je extrém, to moje zrychlení. Ty tam hrozně zahrabeš, ale ten top speed, jo, no. Ten tvůj top speed je pak úplně jinde. Teďka jestli mi vystačí dráha nebo ne. Ne, to ti přesně vystačila. Úplně přesně ti vystačila. No, vypadá to, že máš rychlejší top speed, takže tady ten test si bohužel vyhrál, ale máš rychlejší zpátečku. To je ta otázka, kterou se dozvíme v dnešním videu. To je ta otázka. Testujeme všechno lidi. Musíme to zjistit, prostě víš, jak já tě nemůžu nechat jen tak jako odejít s tou výhrou. Kam, já mám rychlejší akceleraci i na zpátečku, ale... Já si myslím, no... No, ne, ty mě dojíždíš podle mě. Jo, a vystačí mi runway. No myslím, tady si nejsem jistý, jestli ti vystačí runway, ale dojíždíš mě. No, asi jedem stejně rychle. Bohužel, Rady, vypadá to, že tady v tom už jedeme naprosto stejně rychle. Myslíš si, že to bylo jako, že ty jsi měl lepší start? Je to možný, ale tak ono to má lepší akceleraci. Já nevím, jestli tady to je nějaký jako hybrid, nebo co to vlastně je. Kam chceš dát další závod? Jo, nechám tě vybrat. Tak, jako chceš dát Mount Chiliad, to nevím, jestli to je na poté těch autech. Jako kdo bude rychlejší na Mount Chiliad odsud prostě, jo? Jo. To je přísný, ale jsem s tím v klidu. Já to mám daný do navigace, takže jak tak zavelíš? Tak 3, 2, 1, teď. Jo, ty máš totiž podle mě náhon jenom na zadek, takže se jako zahrabeš. Mě ty kola jako hrábnou všechny, ale pak prostě jedu. Co ty černý stíhačky tady? A? Já jsem viděl, kámo, jak jsi zprobuknul, normálně jsem viděl, teleportuješ. To nebyl teleport, já jsem normálně legitimní cestou prošel. Kudy musíme jet? Jo, tady je zásadní věc, nenajet na špatnou dálnici. No jasný. A teď to bude kombinace našich aut a řidičových skillů. A? Já hlavně musím se vyhnout, když ty do něčeho nabouráš, tak abych já nenaboural do vás, jako právě teď, co jsem udělal. A teď už jenom nesmím udělat chybu. Proč tady zrovna není žádný trafik? Jako je tady docela trafik. Minimální. A, promiň. Já jdu čistý souboj, samozřejmě, já tě nebudu vytlačovat. Jo, to bylo čistý, krásně. A kámo, já jsem si ani nedotk. Takovej bumpík trošičku. Ne, kámo, já jsem si ani love nedotk. Tap. Ani jsem si tě nedotk. A máš vyšší top speed, jo? Takže máš výhodu vlastně. Jo, takhle. Nebo ne? Já jdu teda jako furt max, jo? Ne, že bych tě tím chtěl stresovat. Já jdu taky furt max. Počkej, uvidím to na... Ne, já nevidím ty budíky, protože v první osobě je sice tachometr, ale na tom tachometru nevidím čísla. Tady jsem zapomněl sjet z dálnice, nevadí. To je jedno, já si myslím, že takhle to bude rychlejší. A vezmu to jako ve Forze trošku. Jo, takhle jedeš offroad. Jo. Tohle byl nepříjemný crash. Dobře. Protože tady je jakoby silnice rovnou potom na Mount Chiliad, že jo? Cože? Do prčic, kámo, já jsem vůbec do toho offroadu neměl jezdit. To je strašně nízký, ale strašně. Jako to moje jezdí víceméně stejně, jenom se teda trošku třepe v tom offroadu, no tak. Jenom neumí zatáčet teda v tom offroadu, no. Jo, ty jedeš v offroadu teď. No, jasně. Wow. To prčic. Tak tohle to, já jedu na krev, Rady, jo? Já to nechci darovat jako zadarmo. Dobře. Jsi taky dosekal? Ne, jenom tak jako... Já? Jenom tak jako normálně. Já jsem prostě dal jenom takovej love tap do čelním sklem, vole. Jo, takhle. Takže jsi se rozsekal jinými slovy.
Ne. Já prostě jako jedu, najedu ty vole čelním sklem sem v kamionu, jako. Není to moje vina, prostě ten kamion překážel, podle mě. Já tě plně doháním. Teď když najedeš špatně, anebo omylem vletíš do vody. Oh shit. Teď jsem viděl, že ses nějak rozhodil. Ne. Ajajaj, kdo ti dýchá na paty rady? Já nevím, kdo? No já. Já myslím, že Tomáš. Ne. Tomáš ti dýchá na palce u nohou, protože sedí před tebou. Ty kráso. No tak tady to ty, skáče. Ty kráso. Krámu, no tak to ne. Jako nebojíš to nevím, se toho? Jako nevím, jestli neskončíme v vodě takhle, jo, tady tím způsobem. Ty jsi to dořek a já jsi to neskoro vylít. Kam to je příšer, na tom jezdit. Ajajaj, co se ti stalo? Jsi vylít? Ono to nebrzdí prostě. Tak jsi na šotolině. Tak jo, jak teď to nemůžu darovat zadarmo. Takže já tady prostě pojedu kudlo. A to znamená, že ty budeš muset jít ještě větší kudlo. To je ono. To je přesně to, co bylo potřeba. Takhle, teďka je to o tom, jestli chceme jet tou normální cestou, nebo udělat věc, že prostě pojedeme už jako jakkoliv, víš? To, no, teď můžeš jet jakkoliv. Jako jestli si myslíš, že znáš lepší cestu, tak můžeš jet lepší cestou. Prostě když budeš nahoře první, jak jsi vyhrál, já ti to uznám. No, ty jsi dal offroadový gumy na to auto? Nedal. Je. Neklouže si to tady po cestě nahoru trochu, jak máš náhod na zadek? Ale tak jako... Jenom normálně. Lehce. Měl jsi už nějaký bod, kdy to auto zaváhalo a nevěděl jsi, jestli to vyjede? Jo. Aha, tak moje vůbec. To jede, že já musím brzdit do toho kopce. To je fakt jako nesmyslný. Má strašně moc výkonu. Když by to bylo zvednutý a mělo to offroadový kola, tak si myslím, že by to bylo neskutečně. Tak by to bylo ještě lepší SUVčko, kámo, než to, co jsme měli minule. No to by bylo. Jakoby v GTAčku prostě jakoby se na tady ty věci tolik nehraje. To jenom ve 5M-ku, kde prostě se na to teleportuje někdo z admin týmu a řekne: tohle je fail RP, dostaneš ban. Kde to seš? Jsi si jistý, že to je lepší cesta? Pozor, no, jako pozor. Jsem těsně za tebou, no, tak jako. No, jak jestli tomu věříš jako lepší cestě. Ne, ty kasa se kloušut, ne. Já to samozřejmě budu věřit taky, jo, ale já budu asi tak za 5 vteřin na nejvyšším bodě. Na nejvyšším vrcholu. Kámo, já kdyby to teďka nefilmnul, tak jsem, co tam mohl být, ty vole. To je lež. To není lež, to je lež. Fakt. To je lež. To jsou fakta, kamaráde. Fakta X. To byly akta. Ne, to jsou fakta, to mám z toho. Že fakta z Twitteru jsou fakta X. Ty vole, kámo, to je fakt jako příšerný. Na tom offroadu. Ty kráso, jsem zkoušel, jestli nevyskočím tím autem ještě úplně na tu střechu. No jasný. A ono by to možná šlo, ale když se dobře trefím. Já bych dal ještě závod dolů, co to na to? No tak to bude jednoduchý už, to je jako, chci si vyměnit na závod dolů auta? Jo. Yes, jsem nahoře. S rozjezdem úplně v klidu. No tak jo, tak doskoč sem a vyměníme si auta. Jak jako doskoč sem? No normálně pojď na střechu, že jo? V klidu, ne? Ale já tam nedoskočím, já jsem ten rozjel normálně. Myslíš? No já ne, že jo, já mám náhod na zadek. Ukáž. Já tady hrabu. Ukáž. No, uč mi to. Já. Dobře. Ne, teď, kámo, teď se auto dal tak, že... Kamo, teď nepůjde nastoupit. Ty jsi zničil auto. Tohle se podle mě dá. Jako, jde to cítit, že to tvoje auto tady má trošku horší tu? Yes, yes, tak ty vole, yes. Expert.
Ty kráso, OK. Tak jo, tak kdo bude první dole na silnici, jo? Jo, jo, jo. Jedem! Woo! O-o. Teďka je to čistě o tom, nezabít to auto. Jakoby, když ti bouchne auto, tak jsi prohrál. Komu první bouchne auto, tak prohrál, jo? Beru. Dobrý, dobrý, nebouchlo. Ale máme armor, takže ono nebouchne podle mě, ne? Tak jednoduše. Nebo? No ne... nemělo by. Tak tohle je teď úplně... Jak kdybys prostě skočil do míchačky. Random prostě. Tak kámo. Ty tak si pojď. Dopad fakt dobře. Ne, já to ovládám, já mám nějaký midair control, víš, to je... Já prostě když jedu pozadu, nebo když vytrá pozadu, tak to procouvu. Když jedu popředu, tak jedu popředu. Yes, yes. Kontroluju, kontroluju, kontroluju. Aj, aj. Aj. Tohle to ještě není cesta teda, jo? Aj. Ne, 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 to není asfaltka. Do prčice, já jsem se o tebe zasek. Ne! Tady je asfaltka, tohle jo, to je asfalt. No, ne, to není asfaltka. To jak, není. Jako to není asfaltka? No tak tohle je hlína. Tam je asfaltka. A seš tam. Vyhrál, no, OK. Takže vy nám do komentářů můžete napsat, který z těchto aut se vám líbilo víc, protože to, který vyhrál víc výzev, jste mohli vidět v dnešním videu. Díky moc, že jste koukali, napište, v čem bychom se měli dát další random výběr a uvidíme se příště. Čau! Čus.